Dobrý večer, dámy a pánové, já vás vítám u naší expedice do země neznámé, tedy do Férie. Ale nejdříve, než se tam vůbec dostaneme, tak musíme s našimi třemi pány projít Londýnem. A kdo s náma poputuje? Máme tady pana Theodora Browna, vynálezce. Přesně tak, dobrý večer. Sira Williama Connora. Dobrý večer. A pana Ernesta Chapmana. Uctivá poklona. A my jsme úplně nažhavení na to vůbec se vydat do té tajuplné země, ale dříve než se vydáme, tak nás čeká ještě pár věcí, které si musíme trošičku vyřídit. Trošku naši tři pánové se dohodli s královnou Westendského dvora, že mají pravomoc odejít do Férie, prostě dostali takové vízum, by se dalo říct, a taky průvodkyni. A průvodkyně se na to moc nadšeně netvářila, ale možná to bude více komplikovanější, než by člověk čekal, na základě, že Sir William po ní háže očkem. A jakmile se teda vrátili z balu do Londýna, Sir William se šel do postele vyspat, nechal své služebnictvo připravit kufry, doslova. Pan Brown se vydal do své dílny. Kam se nám to vydává, pan Chapman? Pan Chapman se vydává do domu na rohu 18. ulice, do domu číslo 8. Kde, kam má zajít, respektive kam ho vede jisté pozoruhodné psaníčko, které dostal minulý, no vlastně tento večer, dokonce minulé sezení tento večer, včera dnes, zítra ráno, a na večírku od záhadné dámy, která měla škrabošku stejného rázu a zbarvení, jako měl on. Což ho velice zaujalo. A proto se tam za ní vydává rovnou, aby nezdržoval zítra všechny ty společníky na té cestě. Tak se vrhneme asi rovnou na tebe. Takže jedeš v kočáře, který ti poskytl Sir William. A přijíždíš k tomu domu. Je už něco málo po půlnoci. Je teda úplně temná noc. Svítí jenom petrolejové lampy. A na ulicích. Ulice jsou docela poprázdněné. A ty přijíždíš k tomu domu. Vystupuješ z kočáru. A dále to na tobě. No a dál se podívám, zdali je rozsvíceno v nějakém z oken tohoto, řekněme, honosnějšího domu. A když zjistím, že je, tak směle dojdu ke vstupním dveřím a hodlám zaklepat na klepadlo. Nebo na klepadlo. Je to docela pěkný dům ve viktoriánském stylu. Novostavba. Novostavba, ano. Je to docela novostavba. Je to taková čtvrť, kde víš, že bydlí ti, co se mají taková ti slušnější střední třída. Není to jako aristokratická čtvrť, ale to takové... To je mi velmi blízké. Jsou tam, víš, že poblíž bydlí lékaři, obchodníci, účetní, učitelé a taková sorta lidí. Ale tento dům, když si tak procházel tím Londýnem, tak si mu ani nikdy nedával nějakou velkou pozornost. Je to obyčejný prostě dům, jako každý druhý tady v té čtvrti. A jak tak klepeš na to klepadlo, po chvilce, není to hned, po chvilce slyšíš šourání kroků za dveřmi
a otevře ti takový malý človíček. Může mít tak maximálně 1,40 m, opravdu se mu díváš na temeno hlavy, jo. A, ale je oblečený jak sluha. Jako pěkný oblek, slušný, čistý. Jo, a tak ti otevře. Dobrý den, pane, co si přejete v tuto pozdní dobu? Dobrý den, jmenuji se Ernest Shipman a do vašeho sídla mě zavádí tento dopis. Řeknu a podám mu psaníčko. O, to poznávám, to je písmo Lady Elizy. Pojďte dál. Fakt jako bys nečekal, že tak snadno to půjde a otevře před tebou ty dveře. A zve tě dovnitř. Zatím vidíš slušně zařízenou předsíň, stojí na deštník, nějaký botník, nějaký věšáky. Jo, jako slušně zařízené, moderní. Odložím si kabát. Nechám se vést někam, kam mě uvede, někam do křesla, předpokládám, ke krbu, kde asi posečkám. Tím pádem tě vede dále a vcházíte do takového temnějšího salonku. Je osvětlen tedy svícemi, okno má do zahrady, do zadního dvora. Moderní sedačky jsou trošku v baroknějším stylu, ale vypadají docela nové, s červenýma poduškama a i zdi jsou vytapetovány červeno-černou tapetou. Jo? A máš tam takový obrovský krb, kde momentálně nehoří oheň, ale nad ním je takové obrovské zrcadlo. Já mám dokonce i obrázek. Tak. To pojďme podívat. A on teda jako ti tak jako pobídne k jednomu, buď k sedačce nebo k křeslu, prostě tím směrem, kam si vybereš, můžeš si sednout. A pobídněte si, pane, sedněte si, dáte si něco k pití. Bourbon, děkuji. Dobře, chviličku počkejte. Hned vám to přinesu a Lady Eliza se hnedka objeví. Chviličku sečkejte, dám jí vědět. Moc krát děkuji. Takže tam se posadíš. Pokáž. Vyhlížím do zahrady a přemítám, co mi Lady Eliza asi tak chce. Je to nějaká osobní věc? Nebo se jedná o náš gentlemanský klub? Či něco jiného? Tak nějak se zabývám tady těma otázkama a pobrukuju si potom tak nějak jako sám pro sebe. Pobrukuješ si pro sebe. A tak vidíš, že ten měsíc, který tak krásně osvětloval tu celou místnost, najednou potemněl, mračna ho zahalila. I ty svíce se ti zdají takové temnější, takové, jakoby méně vyzařovaly světlo. Koukáš na to, díváš se, velko i problikají, takový zvláštní jev. Venku slyšíš velice hlasité kvílení větru. Jak se tam ty okenice se trošičku v tom větru začínají klepat. A dokonce slyšíš takové krá, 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 havraní zvuky. Krkavčí. Zvláštní. Chází zima. Skutečně ten náboj je tady cítit. A začíná se to na Ernestovi trošku
podepisovat, to broukání ustane a ty je trochu ostražitější, takový, jako spíš nervóznější, řekněme. Ernest je... jsi nervózní a i když se trošičku už uklidníš, tak se napiješ toho bourbonu, jako cítíš to teplo, jak tě oblažuje a do chvíli se jedna z okenic úplně s prásknutím rozevře a dovnitř vletí hejno havranu. Vletí tam v obrovské havraní hejno, které se uprostřed toho pokoje začnou točit do kolečka a vytvoří obrovský vír, asi 2 metry vysoký, jenom těl havranů a křídel, peří, slyšíš takový to hodně souhlasité třepotání peří, kvílení, krákání havranů, kvílení větru neustává a jak se tak točí dokola, tak si všímáš, že uprostřed se začíná zhmotňovat postava. A je to postava, jako ty havrany pomaličku mizí a objevuje se ona. Je to ženská postava a podle šatu poznáváš vlastně Lady Elizu, kterou si poznal na, na bále. V duchu si tak jako sám pro sebe řeknu, božičku na křížku, ježišmarja. A tak jako povyskočím z toho křesla, tak jako trochu poděšen, že jo, teďka tam lítá peří všude, ty vrány začínají to, tak se tam tak jako vstoupnu, jsem jako na trní a vlastně se za tajným dechem čekám, co ta žena, která se tady náhle tak objevila, vlastně chce. A jak tak jako se domotává, všímáš si i více detailů, jak ta žena je půvabná, krásná a takové ty úplně jemné elfí rysy má v sobě. A dokonce ji už vidíš i bez masky. A tak se na tebe koukne a jemně se usměje, když poslední havran zmizí. Já mám dokonce obrázek. A tak to jsem v klidu, já to mám dobrý. Nebo je to někdo jiný. Tak to Ernest, když jí spatří její tvář, tak je zamrazen úplně jejím takovým chladným půvabem, který vyzařuje. A spolkne takový ten knedlík, který má teďka v krku a rychle sáhne po té sklenici s bourbonem, aby si dodal 2. Ona se tak jako na tebe vidím, že telepaticky usměje a jenom takový koukám, že vám chutná naše pohoštění. Chutná madam. Hodně. Ty jsi vybral křeslo nebo gauč, bych věděla? Křeslo. Křeslo. Dobře. Tak ona tak jako koukne, jako jak se tam krčíš na tom křesílku. A tak si s dovolením sedne na křesílko vedle tebe. Prostě si tak jako to a... No, koukám, že jste se vydal za mnou mnohem dříve, než jsem čekala, pane Chapmane. Noc, teďka se podívám na to bezmračné, na to zamračené nebe. Noc je, teďka mě nic nenapadne, ještě mladá. Potom se plácnu, imaginárně dočela, co jsem to řekl zase. Ona se tak jako zasměje a dá se tak jako ruku pod bradu a tak jako tě pozoruje a jste velice zajímavý člověk, pane Chapmane. Máte takovou zvláštní auru kolem sebe. Opravdu, mě nepřipadá nic zvláštního. Vám ano?
To je zvláštní, i když, no, no a teďka to tak jako nechám jako vyšumět tvoji odpověď. No ale jsem ráda, že vás za mnou poslali. Ta maska byla znamení. Chcete se trochu pobavit? Pobavit? Ale jistě, pobavím se rád. To ráda slyším. A teď tě tak chytne za ruku? Ale takhle dobře. Jak tak nevíš, jak kokotáš, tak najednou cítíš, jak se ti strašně chce spát. Co? Co? Nic. A úplně se ti zavírají oči a z tvé ruky, jako kdyby odchází všechna síla z tvého těla a ty tak pomaličku začínáš usínat. Já pobavit moc, moc rád. A chci využít svého švidlíře na to, abych to předstíral. Chtěl bych předstírat hluboký stepánek a přitom pozorovat, co ona se mnou bude chtít provádět, tato žena. Dobře. Nechám tě to provést. Já si to dobře. Dám si potom sudu. A mezi tím se na chviličku vrhneme na pana Brauna. A Sir William bude mít krásnou poklidnou noc ve své pohodlné posteli. Na něho máme připraveného něco jinde. Já jsem rád. Jak to vidím? Zdraví, příteli. Se napíšu švindlíř. Pane Browne, co jste se vydal dělat po té, co jste se rozloučil se Sirem Williamem a panem Chapmanem? Pan Brown se vydal do svého domu, do své továrny, přichystat vybavení a všeobecně věci na naši expedici. To znamená, nesmíme zapomenout na nějaké lucerny a k tomu rozhodně olej, který může svítit. Samozřejmě si chci na svou cestu vzít mou doručenou zbraň, kterou jsem dostal až z dalekého Pruska. Je to pruská puška nejmodernější technologie. Mm-hmm. Je trošičku lepší než mušketa, protože se nabíjí o něco rychleji. A další mnohé vybavení, hlavně prostě chci připravit věci na expedici. Mm-hmm. A možná jsem chtěl ještě za svým skřetem, za svým informátorem. Necháme to, že jsi řekl, že jdeš domů, jo? Jo, jo, určitě. Děkuju. Vcházíš do toho svého domu, už slyšíš na pozadí, jak tikají hodiny a různé ty tvoje... Udělátka. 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 Děkuju. Chtěla jsem něco říct a úplně jsem zapomněla, které slovo. No. A ty jak sundáváš si kabát, hážeš si ho tak, jak vždycky, když přijdeš domů, že? Mm-hmm. A rovnou klasicky si to míříš teda do své dílny. Přesně tak. Mm-hmm. A v tu chvíli slyšíš vlastně takový zvláštní šramot z té dílny. Takový, jak... kovcinka okov, něco tam padá, něco tam šramotí. Určitě víš, že to není jedno z tvých udělátek. A jestli přijmeš tuto věc, tak ti dám jeden bod a vyvolávám aspekt dílny. Chci bod? Mhm. Jeden bod. Takže jeden bod. Jo. Takže slyšíš to šramocení ve své dílně. Okay.
Slyším, že by toho šramocení tam bylo víc, nebo to je z jednoho zdroje? Zase z jednoho zdroje spíš slyšíš, jak tvoje stroje, prototypy, už jsem se vzpomněla na prototypy. A ty prototypy, jak občas třísknou o sebe a najednou z ničeho nic, prostě jenom takový, slyšíš jenom takový, jak něco žuch spadne dolů a někdo strašně moc jako zanadává prostě. Pomalu se přiblížím dovnitř hlavním vchodem, nebo jestli vidím otevřený hlavní vchod, tak půjdu hlavním vchodem. No tak já předpokládám, že jsi vevnitř, takže jo. To jsi v té předcíní v průchozí chodbě, dejme tomu, jo? Dobře. Já teda vstoupím dovnitř a pomalu budu našlapovat a budu se snažit obejít ten zvuk a pokud nejlépe, bys si to prvně chtěl zamířit do svého skladu pro pušku. Mm-hmm. To je jako první věc. Jelikož se chceš plížit, tak určitě tohle hodíme na konflikt, protože tady by byly vhodné si stanovit sázky. A tvým cílem teda je proplížit se tak, aby si tě onen někdo, kdo tam je, nevšiml. Přesně tak. A ty si stihl dojít pro svou pušku. Ano, chci tiše dojít pro svou pušku a nechci, aby mě slyšel. Mm-hmm. A chci se proplížit, chci zebrat pušku a proplížit se tak, abych ho třeba viděl. Mm-hmm. Ale prioritně je, abych se dostal k ty pušce. A když se ti to nepodaří, tak mě uslyší. Tak tě uslyší a ty ucítíš, jak tě někdo chňapne ze zadu. Ok, ale pokud se mi to povede, tak ho uvidím a budu mít ho teoreticky na mužce. Nebo ho uvidím toho člověka. Dobře. Že se budu blížit dál. Mm-hmm. Ok. A doufám, že mi... Počkej, já si musím jenom teď říct symboly. Jelikož ty seš docela... I když jako seš ve svém známým to, tak dáme za dva. Jestli chceš, já ti počím kostky. Jo, to bude lepší. Já mám rozbité kostky. Takže já si prvně hodím, jo? Jak se rozbíjejí kostky na fejt? Smažou se puntíky. Smažou se ti. Já mám plus 2 a já si myslím, že dovednost moc nemůžu použít, protože k tomuhle nejsem moc dělaný. Ale jako 2 ti stačí. No, mám 2. To byl pasivní teda. Jo. Ok. Jo, mám 2. Jako můžu to dát aktivně nebo pasivně, ale myslím, že tady pasivně. Je to asi jedno, ne? Jo, jo. Dobře, takže ty vcházíš dovnitř a plížíš se na kraji té svojí, nebo si to popiš a já ti pak řeknu, koho uvidíš. Hele, já jsem se tiše proplížil, pros, udělal jsem takový jako taky kotel přes postel, tajně potichu přes matračku. Ze skříně jsem vzal svoji pruskou zbraň, která tam je na vysato. Mm-hmm. Rychle jsem tam zebral pár jehlových nábojnic z vrchu a hned jsem nabil a hned jsem šel k tomu zvuku skrz úzkou chodbičku, kterou používám. Normálně na chození, k čemu jinou bych použil chodbu, že ano? Nevím. A šel jsem touhle tajnou chodbu, protože vím, že z téhle strany tu osobu, která tam dělá bordel, obejdu a budu ji mít na ráně. Z té strany je nejlépe uvidím. Mm-hmm. A ty se tedy dostáváš... A mám připravené zbraně. Jasně. To je velká puška. Ty se tedy dostáváš do své dílny, řekněme, do své hlavní místnosti, kde mm-hmm. máš na stole všechny ty svoje patvary, udělátka a tak dále. Je to velká dílna. A jasně, můžeme říct, že i dvoupatrová s tím skleněným prosklením nahoře, prostě, abys na to co nejvíce viděl. A ty se tak jako, ty tak vcházíš neslyšně, a ten človíček, který je uvnitř, dělá strašný bordel. Jo, jako to prostě si říkáš, dokud se ti zaskočí, jako co za zloděje to je, když to dělá takový bordel. Jo, ale tím, jak dělá bordel, tak tě neslyší. Že se tam plížíš. A ty hlavně víš, kde je našlopat, který prkno vrže, takže tím pádem se tam proplížíš za ním krásně. Mě nevržu prkna. Máš je promazaný. Přesně. A ty vidíš, takový malej človíček, 1,20 m maximálně, je na takový obrovský špičatý uši, obrovský nos, zuby a takový
takový až zlý pohled a těma malýma ručkama se tam prohrabuje skrze tvé prototypy a prohrabuje se tam a teď vidíš, jak tam zrovna chmatl po tom malém prototypu tvého parního kola. Tamhle bere nějaký plány, který jsi tam pracně na to. Ok, v tu chvíli, jak to tam prohledává, tak já vytáhnu tu pušku, namířím ji jeho směrem a zařvu. Stůj, nech toho, jinak ti ustřelím palici. A tak jako, naskočí. Ty jsi nejlepší doma. Ale jsem. Jej. A tak jako. Všechno vysyp a přibližuju se k němu, ale ne zas tak moc. Chci mít od něho furt nějaký distanc. Já tady být na exkurzi. Pane, vidím, že jste skřet. Kdo vás poslal? Nikdo, pane. Milostivý pane. Zamířím a vytřelím mu do nohy. Vážně? Si hodíme střetnutí. Můžu? Střelbu mám, no. Ale plus jedna. A on teda, jako když vidí, že... Dva. Tak se snaží uskočit za ten stůl, který tady vedle je a hodit tam všechno tak, aby se ho netrefil. Já chci trefit do nohy a nějakým způsobem ho paralyzovat, nebo chci ho prostě jako nevyloženě zneškodnit, ale chci ho přinutit k mluvě. Uh-huh. Nechci ho zabít. Minimálně mu chci nepříjemnit život aktuálně. Panečku, vy jste mi teda agresivní. To tak jenom pozve. Takže ty jsi měl... Dva. On je docela hbitej. Takže řekněme, že bude mít taky jako dvojku, protože je hodně hbitej. Ví, jak se co nejrychleji schovat. A já mám jedna. Takže se jenom pozve. A jak se tak chytá za nohy a chytá se za nohu prostřelenou. A využívám ten čas, když se tam bude chytat za nohu a... Snažím se to rychle přebít a mluvit na něho. Tak kdo tě poslal? A neříkej mi, že nikdo. Skřeti sami od sebe nepracují. Chtěl tady pár věciček, co bych mohl prodat. To ten Billy tvrdil, že budete pryč. Jaký Billy? Billy. Billy? No. Můj barák ale není na prodej. No, váš barák, ale ty věcičky. Ale já nejsem žádný bazar, nebo vem si, co chceš za vhodný. Ale ty věcičky se dají prodat. Ty věci jsou moje. Ty věci jsou nebezpečné. Nemilujte se nad tady takovým ubohým skřetem. Pane, já žiju celý život v dokách a viděl jsem tolik skřetů, kteří říkají, že jsou nevinní. Jenom jsou to falešníci. To jsou ty strašné předpojatosti vůči skřetu. My jsme jenom nebozí tady. Nebozí a ty věci ti skákaly rovnou do ruk. No, pane, ale já vám to vrátím. A teď začne vytahovat z toho pytle všechno, co? A začne to tam před tebe. Do posledního tak... šroubku. Vidíš, ano, strašně bolí. Pane, smilujte se, prosím. Řekneš mi, kdo tě poslal, ještě jednou. Kde ho najdu? Proč jde po mojí dílně? Říkalo se, že se kamarádičkujete s těma nahoře. Jako s Bohem? Ne. Tam se mnou. S takovým pán. Tím syrem. Teď mi musíte od něho něco mít. Nevím, o čem mluvíte. Ale už mě nechte. Naše skupina je jenom malinká. Tak Billy říkal, že máte možná věci, protože se kamarádičkujete s tím syrem.
Dám ti na výběr. Kolik vás je? Někdy víc, někdy míň. Ne, já to chci vědět úplně přesně. Ne, já se zeptám jinak. Mě nezajímá váš počet. Mě zajímá váš dosah. Ale pane, my... To vám nemůžu říct. Vzpomeň si na svou nohu, prosím. Nezapomeň, že máš dvě nohy. Prosím, nechte ubohého skřeta. Já mám říct všechno. Dostaneš úkol. Úkol? Dám ti pytel. Dám ti pytel mých vynálezů. Rozdáš je mezi lidma. Řekneš jim, kdo to vyrobil. Mezi jakýma lidma, pane? To je jedno. Bohatší, chudší, ti, co mají peníze, ti, co nemají peníze, ať se rozkřiknou mé vynálezy mezi lidma. A já tě nechám. Ale jestli se dozvím, že jsi to neudělal, nebo jsi udělal něco jiného, než jsi měl. Neboj, mám mezi skřetama kontakty. Jistě, pane. A můžete si hodit na to, jak jste moc zastrašující. Jaké jsou sázky, anebo bude to osobní? Mrkvová sázka, teda pana Brauna sázka je, že chce skřeta přesvědčit, aby vzal pytel a rozkřiknul a poslechl ho. Uh-huh. A on buď jako ti bude věřit, a nebo prostě zdrhne. Okay. Bude se snažit co nejrychleji zdrhnout, když to, tak, tak ti tam pytel nechá prostě a uteče. Jo. A pokud to začne dělat, tak začnu po něm střílet potom. Jdeme na to. To se dozví celá banda. Mám aktuálně minus 2. A už tak jako couvá. Protože a on se utéct, že samozřejmě. No jasné. Protože vím, jak moje dílna funguje a jak je nestabilní a jak vím, že drcnou tady do tyhle skříní, zhodí tam tu skříň úplně vzadu. Využívám aspoň dva sní díl na moje hřiště a chci přehozovat kompletně kostky, ale. Ano. No tak přehozuj. Počkej, já si tady udělám 1, 2, 3, 4 aspekty. 5 máš ještě jeden navíc, ne? No, jo, ale ten si jeden škrt už. Jo. A teďkom to už je jenom... Minus 1. To je cool. On ten skřet využívá toho, že tam máš fakt jako obrovský bordel v té dílně. A začne se tam jako schovávat za těma bednama, věcma, za stolama. A dokonce si i všimne, že nahoře máš pootevřený okno. Větram, no. A to bys ani nečekal, že s tak prostřelenou nohou, on tak jako rychle vyběhne nahoru po žebříku, proskočí tím oknem doslova a zmizí ti prostě za barák. Já vím, kam to okno vede, plus minus. Vím, že v okolí není moc úplně vysokých budov. Vyběhnu ven a dívám se, kde je. Prostě strašně rychle vyběhnu a rozhlížím se. Dívám se na všechny strany. Snažím se ho najít. Aha. Jak si tak... Já tam nevyskočím tak vysoko, jako. Jak si tak vyběhl, tak všude tma, ticho. A jenom slyšíš kovové zadunění. A pak ticho. Kovové zadunění? Ano. Rozhlídnu se okolo. Měl prostřelenou nohu. Musí tam být nějaká krvavá stopa. Musí tam být něco miniaturního. Mhm. Snažím se ji najít. Tu stopu. Je docela tma a temno. A ty seš docela v chudé části, takže tady je opravdu světlo jenom na hlavní ulici. Takhle. Buď to risknu po tmě. Mhm. Jako bych měl obtížnost.
A nebo bych se vrátil dovnitř pro Lucernu, ale riskoval bych zdržení. Vím, že nahrávám fejt zrychleně, ale... Vím, no, tak jako... Hele, dám ti asi trojku. Dáme trojku, dáme vojet na těžší. OK. Chtěl bych využít svoji dovednost pozornost k detailu. Tak dobrá dovednost. Mám nulu. Aha. Nebyl jsi pozorný. Nebyl jsem pozorný. Nebyl jsi dostatečně pozorný. Vidíš, že... Ještě mi napadá jedna věc. No. Povídej. Je to v tvých rukách. V kapse mám lahvičku, kterou když rozpráším po okolí, tak tekutiny, kapaliny, začnou fosforeskovat přesně krev, protože v sobě obsahují určité látky, které reagují s tou látkou a začnou více svítit. Tak je začnu rozprostírat okolo, začnu to tam rozstříkávat a používám svůj aspekt na to chemický kufřík. Mm-hmm. Já mám... Tyjo, přemýšlím... Já potřebuju kolik? Tři? Tři. Takže teoreticky mě stačí, když přihodím kostku, že? Na plusko. Budu mít tři. Mhm. Ok, já přetáčím kostku. Mám tři. Měl jsi štěstí, že jsem měl takové udělátko. Opravdu vidíš, jak kapičky nazelenalé krve začnou fosforeskovat a míří to směrem k poklopu do kanálu. Přímo kanál, jo? Mhm. Zkusím to nadzvednout a podívat se, tam bude tmá, ne? Mhm. Tam nejdu sám. Tam, jestli jich tam je víc, tam nejdu sám. Tam budu riskovat svůj život. Spíš to nahlásím policii. Mhm. Takže to jdeš nahlásit do, na policii. Jak je nejbližší první ústředna? Je v dokách? Mohla by. Nějaká malá pobočka od dvou policajtech bys tam asi našla. OK. Zajdu tam. Mm-hmm. Rovnou. Nahlasím jim ten případ, že mě vykradli. Dobře. Vracíme se k panu Chapmanovi. Pušku si samozřejmě schovám do baraku. Jasná. Který momentálně četl? Jsme připraveni, pane Chapmane? Samozřejmě. Tak opět se přesuneme. Na co? Bojíš se? Trochu. Ale snažím se svůj dech mít pravidelný a hluboký, tak abych předstíral spánek. Jako kdyby to bylo za potvrdém pracovním dní, proto řekl. Ty vlastně cítíš, jak ti z toho těla odlívá se síla. Podle toho, že fejkuješ ten spánek, předstíráš, tak slyšíš, jak Eliza pronese nějaká slova v té gaelštině, co jsi slyšel na bálu. A i když se snažíš pouze předstírat spánek, tak tě opravdu obklopí. A ty se objevíš úplně v temnotě. Stojíš kolem tebe nic. Tma, temnota. Celý tě to obklopuje. A jak tak seš v té temnotě, zaslechneš z dálky jemný smích, který už si hodně dlouho neslyšel. Ale opravdu hodně dlouho, až tě zavlaží vzpomínky na tvoji mrtvou sestru. Tak to mě zamrazí úplně, tohleto. Tady je něco špatně.
Ty přízračná temnota, ty bezmračná noci, co mi to ukazuješ? Proč? Opět jsem tady. Co se to děje? Mm-hmm. Kde to jsem? A začnou se kolem tebe promítat scény z posledních dní života tvé sestry. A vidíš i temnotu, která ji pronásleduje. A vidíš i sebe, jak tebe pronásleduje temnota. Pronásleduje to znamená, jako, že nás jako obklopuje, zatímco je to takový ten pocit, že jsem něco třeba viděl na, na hranici svého zorného pole a když se otočím, tak to tam není a podobně. Mm-hmm. Jo, tak, vidíš obrovský mm-hmm. stín za tou tvojí sestrou, jak ji pronásleduje a obklopuje ji i tebe pomaličku, to zase opět zžírá dokola. A cítíš i takovou temnotu, jak tě celá obklopuje. A jelikož ty si použil i toho švindlíře, tak ty stále cítíš i to, jak sedíš v tom křesle. A tohle celé se ti děje v mysli, vidíš obrazy, ale zároveň cítíš sám sebe, jak sedíš v křesle. A jak z tvé ruky opravdu pomaličku mizí síla a život. Jak tě tam drží. Dobře. V tom případě... Jak budu se snažit, jakoby, když jsem takhle přivědomý, zahnat tady ty temné myšlenky a přitom, jak vlastně si říkám ne, ne, jo, a snažím se to vytěsnit ze své mysli, tak bych použil nečestnou rvačku tady směrem ke slečně a chtěl bych jí povalit na tu pohovku tamhle, co je naproti. Jasně. Takže když byla ona takhle, tak aby to bylo, abych měl jako převahu nad ní. A pokud by se to nějak povedlo, tak budu konat dál. No, příteli, to by mě nečekal. Mám dojem, že lituju, že jsem v dokách. Tvoje sázka je, že se vytrhneš to, nebo využiješ toho, že ti drží za tu ruku a prostě převelíš ji na tu pohovku a ona se bude samozřejmě bránit a jakmile ucítíš, že sebou začneš škubat, tak sevře více to sevření. Chápeš. A chytne tě i pod krkem. Ona nemá moc velkou sílu, takže ona bude mít jedničku a ty máš vůbec. Mám plus dvojku na čestnou rvačku. No, vidíš, ona má statistiky někde jinde. Má plus dvojku, jo? Někde. No. OK. Tak kolik máš? To bude vtipné. Mám nulu a... Hele. Mám nulu. Já mám taky nulu. OK. Záleží, jestli to ještě zůstane. Záleží, přesně tak. Můžeme si dohodnout, buď se to podaří každému něco, na půl. Mm-hmm. A nebo budeme oba dva přehazovat. Já si určitě přehodím. Tak, budeme přehazovat. Jak ona tam se mě... Já si přehodím určitě. A jak ona mě tam má v sevření té jedné ruky, tak vezmu svoji druhou ruku a svým aspektem
skoro jak nějaké kouzlo, tam vytvořím jiskru takhle před ní, aby to trochu zmátlo. Mm-hmm. Už to máte i mě. Tak kde jsou ruce? Hmm. Kde jsou ruce, kde všechno, to nevíme, ale víme, že se něco děje. Doufám, že zůstane počestný. OK. Mám jedno plusko. Mám... ale... To znamená, že jsi teďka v plusu. Že máš... Ano, ano, mám hromady jedna, no. dobře, takže já to vezmu, že jsi použil teda pod osudu, takže se událo přesně to, co jsi, to, co jsi chtěl. Ona tak jako viděla tu jiskru, se strašně lekla, teď tě pustila, ty jsi do ní tím pádem žduchl, ona skončila na té pohovce. Co konáš dál? Mm-hmm. Přiskočím ke zdi a tam je nějaké paroží, tak to vezmu a naměřím to na ní jako zbraní. A řeknu, dámo, tohle jsme si nedomluvili. Chtěl jste se pobavit. Tohle vám připadá jako zábava. Vy jste snad... Vy nejste normální. A snad přeskočilo. Koukám, že to s váma nebude tak jednoduché, ale možná už jsem se nabažila dost vašich nočních můr a můžete odejít, jestli chcete. Řekni, než odejdu, chtěla jste mne sprostě zneužít? Kvůli mé minulosti? Kvůli mým temným chmurám? Nebo to děláte z nějaké jiné pohnutky? Já se tak jako... Teď se tak jako upraví tu zmačkanou sukni. Sedne si ležárně do toho, kam zapadla. Tak jako popře. Máte zajímavé sny, pane Chapmane. A vaše noční můry jsou docela zábavné. Do mých snů vám nic není, to vám řeknu na rovinu. Ale byla to s váma zábava, ale teď už to zábava není, možná už tedy odejděte. V tom případě mi vysvětlete jedno, co znamená ten teatr, co jste na mě dělala. Teatr? O, slyšíte dobře. A možná jste mi byl poslán jenom na zábavu. Někým naším známým. Známým? No. Možná vás pronásleduje něco, co, jak víte, vám propůjčuje část své síly a dalo mi to takové znamení, abych se s váma pobavila. No, evidentně už máme po zábavě. No, myslím, že každý máme rozdílný druh zábavy, ke kterému inklinujeme. Nevím, co jste zač. Sýdhe, řeknu tak jako s opovržením, ale myslím, že moje má úcta vám bude muset stačit. Tak jako mávnu tam pláštěm a odcházím se vší parádou. Teatrálně odcházíš. Ano. Prásknu dveřmi ještě. A opět se divíš, jak snadné byl ten odchod. A jenom se... To bych prosil, madám. Jenom se za tebou ozve takový pobavený smích a prostě jako... Jako bys byl jenom hračka, jako zábava na jednu noc. Čelma noci, zákeřná žena. A kam se tedy vydáváš dál? Povoz syra Williama čeká stále, nebo ne? Čeká, ty jsi tam nebyl
Ku podivu se tak jako koukne ten sluha, ten kočí se on se koukne. A vždyť se teprve vešel dovnitř, pane Čepene. Jeďte. Nebudu o tom mluvit. Dobře, práskne do koní a domů, pane Čepmene? Vypiju tam si rubilem trochu bourbonu. Není problém, nechal jsem si dovést celou loď. A zaveze tě domů. Ano, a snažím se to zaspat a možná ta snaha tam bude, ale moc se nevyspím na dnešní ráno. Po tom, co se setkáme, tak určitě uvidíte takové ty pytle pod očima, krvavý, nepříjemný pohled a podobně. A nejenom to. Dokonce si ji všimneš, že pár vrásek ti vyrašilo na čele a kolem očí a pár vlasů ti i zešedivilo. No, a to je mi 33. Tak, to máme, pane Chapmana, zatím z krku, myslím to říct. Pane Browne, vy jste šel na tu policejní stanici. Mm-hmm. Já vám to trošičku tak jako popíšu, protože ti policajti se vám doslova vysmáli do očí. Ano, pane Browne? Já se tak otočím a odejdu. Odcházíš a děláš? Jdu do svého domu, kde se dílny. Mm-hmm. A přitáhnu si matraci do hlavní dílny z pokoje. Lehnu si do prostřed. Mám nabitou zbraň a ležím vedle ní a spím. Vyspíš se do růžova? No, do růžova asi ne. Evidentně máme dva pány, který se moc nevyspali a velice do růžova vyspinkaného syra Williama, který měl krásnou večerní noc a kterýmu se omlouvám, že na něho nedošlo. Ne, pojď, já jsem se rád vyspal, to je v klidu. Takže pánové, ráno asi evidentně zamíříte na místo vašeho setkání, předpokládám. Ano. Já tam... Ještě když jdeme, tak říkám svým společníkům, nedivte se, je to trošku neobvyklý oděv, ale je z Ameriky. S tímhle tam prej do společnosti chodí gentlemani, když jedou na výpravu. Můžeš mi říct, William, co to máš sakra na sobě? No nejmodernější kousky z Ameriky, ty ti to vysvětluju. Já to chápu, je, ale... Vám to vysvětluju. Vám. Myslím, že mě to vysvětlovat nepotřebujete. Můj otec obchoduje s Amerikou velice... velice... no, velice. A... Ano, opravdu... To jsem ani nevěděl, to jsem ani nevěděl. Tyto obleky... ano, tabák. Ale opravdu... Nevím, možná nám to připadá jako moda, Sir William, ale mně to připadá trochu buranské. Ovšem, Amerika ale taková je. Co si bude? Amerika byla vždycky buranská. Přece jenom americko-britská válka. Já nevím. Jak už jedeme, nebo jak už jenom říkám, a měl bych se teda zajít převlécí? Ne, abych ne, tam nebyl nevhodně. Já, hele, tam kam jdeme, mezi neznají budete slovo zapadat. Móda. To si vyřídíme se svým krejčím. Ne, ale já si myslím, že ono to vypadá docela pohodlně na druhou stranu. Jo, to jako jo, to je pravá kůže, velice příjemný materiál, je to na mě udělané, no, jako výborné, jako cítím se v tom dobře. Měl jsem dobrý pocit, ale když jste mi řekli tuto zprávu, tak jsem trošku ztratil iluze. Nebojte. Dáme si bourbon, pojďte. Dáme si bourbon, ale... Jak dopadlo Ernestové rande? No to mě taky zajímá, povídejte. Našel jste onu dámu? A všimáte si hlavně nových věcí na panu Chapmanovi a to jsou ty prošedivělé spánky, které tam dříve nebyly.
Jakoby zestárl najednou o 20 let. Vy jste se moc nevyspal? Nebo je to něčím jiným? Příteli? Dejte si bonbon. Vypadá to špatně. Nazdrav. Nestalo se vám něco? Nebyl někdo u vás? Ne, u mě nikdo nebyl. U mě také ne. Já byl u té ženy. A... Jo, no tak povídejte. A v pohodě, nebo... To neleze to z vás úplně z radosti, jako jestli se to nepovedlo v pohodě, jo? Nedopadlo to podle vašich očekávání? To rozhodně, nedopadlo to vůbec podle mých očekávání. A myslím, že podle jich také ne. Jsem ještě víc napnutý. No. Takže druhá meta nebude. Co to je, to se říká u vás v blocích. Co je druhá meta? Je ta taky mi to nedochází. To je jakože druhé rande. Aha, jo. Nikdy. OK, to chápu. Taky se mi to občas stalo. Přišel jsem na takovou akci a místo ženy tam přišel skřet. Vy jste taky měl nějaké rande, nebo? No, chtěl jsem jít a oni mě chtěli ukrást. Což vlastně mi přivádí na, že mě chtěli včera vykrást. No, když tady teda Ernest nechce rozmazávat svoji minulost. Možná se rozmluví časem, možná ne. Ale mně se stala jedna nepříjemnost. Vykradli mě. Nebo chtěli. Jak už jsem říkal, přece to se v docích stává. Jo, ale mluví o vás. V docích se umluví i o mně? Jo, mluvili o vás právě. Mysleli si možná, že mám od vás nějaké věci, nebo nevím, zmiňovali vás. Vykradli mě jenom tím, že zmiňovali vás. Já vás ničeho neobviním, ale nevím, přišlo mi, že trošku mi přišlo, že nás už nějakou dobu sledují. Protože ví, že se s váma dvěma stýkávám. A když vykrádávali, byl tam jeden malý skřet, a když vykrádal moji dílnu, tak zmiňoval vás a proto přišel. Kvůli vám. Ale přišel za mnou. Tak já se nedivím, že mě samozřejmě znají, jo, ale přece jenom jako, co u vás chtěli, jako. Nevím, jestli něco ukradl. Postřelil jsem mu nohu. No, no teda. Tak chránil to bych do vás neřekl. Opravdu? Ano, podařilo se mi to. Nejste to dvakrát nadšený a nevím, jestli mě nakonec něco ukradl, protože prý všechno vysypal, když jsem mu postřelil, ale nakonec mi utekl do kanálu. Že někdo nás sleduje? Jo, a potom večer jsem si ještě procházel svoje poznámky, když jsem šel spát. Zjistil jsem jednu věc. Vím, kdo ho poslal. Pamatujete na toho skřeta v té restauraci? V té hospodě na rohu, jak jsme byli? Tak ho poslal on. To je možné. No jak se vrátíme, můžeme tam potom skočit. Nemyslím si, že na tom místě už bude. To je pravda. Mně se totiž nelíbí, že my jdeme do tunelu. Jenomže oni do tunelu utekli. Cítím problém. A... Londýnské stoky jsou jistě ne jedním tunelem, ale více tunelem, myslím, že na ně. Mám takové podezření, nepotřebujeme že... narazit úplně. No to je pravda, ale mám také podezření, že londýnské stoky budou takové doky pod zemí. Neli horší. Ani mi to nepřipomínejte. Představa o tom, že půjdu do stok, mě trošku znervozňuje. To půjdete, pane. To no, půjdete. No, zatím jsem o tom také přesvědčen, ale přesto ve mně něco mi říká, že v mém, jako gentleman mého postavení, no, děláme to hlavně pro ty dámy, když si tohle uvědomím. Myslím si, že to je to důležité. I když vlastně moc nevím, no. Ano. Ano, viděl jsem, jak vám sluha zabaloval ty rybářské boty přece, no, tak to by nemuselo být tak špatné potom. No, to máte pravdu, tak to je taková výhoda, no. Ano. A jdeme k tomu skladišti asi.
Nebo ještě tady něco chtěl pan Brown? Já jsem vám teda sehnal všechny věci, co potřebuji na tu výpravu. Mám nějaké lucerny, mám oleje, vzal jsem dokonce svoji pruskou pušku. Bylo by fajn, kdyby... kdybychom měli zbraně i vy. Já mám zbraně, samozřejmě. Pruškou, to je ta nová, že to mám taky, no. Kde vy jste se k tomu dostal? Nebo ne, já se ve zbraní moc nevyznám. Ale mám zabalenou nějakou dobrou pušku. Uvidíme. Uvidíme. Uh-huh. Moje největší zbraní jsou má slova, ale ta vycházková hůl také, která je zadu, to myslím, že také bude stačit. Přemýšlím, jestli Ernestovi aspoň neskočím pro své dílny v rychlosti, když jedem okolo. Přece jenom pro revolver. Já mám i nějaké revolvery, já vzal jsem víc věcí, nevěděl jsem, jak dlouho se tam zdržíme. Vilejme, kolik toho máte v tom svém dostavníku? Když jste přicházeli k dostavníku, dostavník byl úplně narvaný nahoře i vzadu. Jak to, prosím vás, chcete zebrat dovnitř? Já jsem si vzal jenom to nejnutnější. Jak nejnutnější? Vy tady vidím na dostavníku 5 beden. Kdo to potáhne? No tak snad oni budou mít nějaký doprovod, ne? Nebo jsme si měli vzít ještě doprovod? No to jo, ale mě to trošku připomíná, jak bychom šli na nějaké... na nějakou africkou výpravu. Někam na slony. No tak ale říkali jste, že jdeme jakoby na lov, tak já jsem si vzal lovecké oblečení a jako základní výbavu. A to jsem už několik kufrů nechal doma. Jsem si říkal, že tolik oblečení tam nebudu potřebovat. Já jsem sice o lovu občas slyšel, já nevím jak Ernest, ale nikdy jsem neviděl, že by lidi si brali tolik věcí. I já to se je... nakloním trošku k panu Brownovi. Já si stejně myslím, že až dojde na lámání chleba, tak si tady William rozmyslí, co si vezme. Asi jo. To jsem asi radši neslyšel. Dívám se z okna a mírně přemýšlím a dívám se do dálky. Nechám dělá to. Dělám to a říká si, dělám to kvůli těm dámám. Jo, to je tak. Mezi tím, jak se teda jako dopovídáváte, tak už míjíte cestou z těch velice honosných čtvrtí, se dostáváte už do takových nuských. Momentálně se už fakt jako projíždíte kdo kam. U řeky Temže, kde vidíte kouř z továren, jak stoupá nahoru do mračen. Na zemi u cesty sedí chudina a žebraj tam mají potrhané špinavé šaty. Opravdu míjíte čtvrť, kterou byste neradi viděli. A vidíte skupinky skřetů, jak žebrají. O kousek chleba se tam perou. Možná vidíte i pár trpaslíků, jak tam procházejí, zašpiní, odsazí. Není to normální pohled, na který jste zvyklí. Až takhle jako projíždíte, až se dostanete k obrovskému dvojskladišti. A tam skočí, zastaví a... Tyre Williame, jsme na místě. Tady by to mělo být. A opravdu všude okolo nevidíte téměř nikoho. Jo? Vzadu na druhé straně pár dělníků tam posouvá nějaké bedny. Ale ještě brzo ráno a teprve se všichni vydávají do práce. Takže i toto skladiště je zatím potemnělo. Já si tak zívnu, když si uvědomím, kolik je hodin, protože normálně v tuhle dobu vždycky ještě hodně dlouho spím. A hluboce, takže si zívnu a říkám, no, to je čas. Pojďme tedy, přátelé. Jo, jen pozor na tu spodinu. To je přesně opačný konec ocásku, Sire Williame, než jste vy. Abych ukázal, že jsem odvážlivý, tak vycházím z toho kočáru první. Se nebojím. Trošku znervozním, když to uvidím na tebe, kolem. Na vás tak jako koukne a jenom říká. Sire Williame, co tady máme teď dělat? Vydržte, za chvíli se všechno dozvíte. Dobře.
Já mám dojem, že už tím vozem nebudeme pokračovat. No ale ty věci musí někdo vzít z toho vozu. No počká, to aspoň zajedeme do toho skladiště obrovského. Víte ty vrata, to... počkejte, já vám to... Jak to určitě půjde otevřít. Jsou to doky. Netáhejte tam ten vůz. Nedostanete ho zpátky. No, já bych teda panu Brownovi věřil. On tady bydlí v těchto oblastech. Asi ví, jak to tu chodí, pane Chapmane. Kočí znervozní? A i koně jsou takové nervóznější. I ten smrad tady všude okolo jim nedělá dobře. Cítíte, co to je za puch? Cítíte rybinu, cítíte továrny, kouř, prach, saze a vlhkost z témže. A i opravdu vidíte i těžké zámky na těch dveřích do skladiště. A jak tam tak chviličku postáváte a lovíte něco ze země, pane Browne, v pořádku? Já mi jenom spadlo poznámky. V pořádku. A tak najednou tak jako uslyšíte takovou veselou, pobrukující si melodii, ženský hlas a jen tak... A jen tak jako pobrukuje. A jak se za tím hlasem otočíte, a tak za váma je zeď ponořená ve stínu a z toho stínu vystoupí ženská postava. Pan Chapman poznává podle oblečení zlodějku, ze kterou již jednou měl co dočinění. Tmává... Lady Kotrová sem přichází. Kdože? Ta šejdířka. Známe ji? Ano. No, vy si nepamatujete na kterýž. Černá laň? Černější večírek. Pane Browne, byl jste snad hodně vína? Jo, já jsem trošku na večírku řešil jiné problémy, aby řekl pravdu. Jo, takže... Já byl značen. Takže z toho stínu vyjde žena, vysoké kožené boty, kozačky, kalhoty, je oblečená opravdu už ne na bál, i tmavý klobouk a do půlky zad dlouhé vlasy má stažené do takového drdolu, aby ani jeden vlas jí nevlál. A má na sobě i šátek přes půlku obliče, tak jak si pan Chapman pamatuje. A jak ona vás uvidí, tak s takovou tou veselou melodií si ten šátek stáhne, opravdu vidíte Lady Kianu. A se na vás koukne a jenom tak jako, zdravím vás, pánové, koukám, že jste tady na čas. Zdravíme, pane, paní, Lady Kiano. A vyloženě William je jakoby takový rozčarován, protože žena v kalhotech, to je něco nevídaného a tak nějak je nalazen tím směrem k ní, jakože je k ní nakloněna. Říká, tak kde máte ten doprovod? Co vezmou moje věci? Doprovod? Žádný doprovod. Půjdeme jenom my čtyři. Já to říkám. Podívám se na své přátele. Já překvapený nejsem. Já jsem si vzal jenom pár věcí. Nečekal jsem, že půjdeme sami. No nic. Budu muset něco vybrat, nejsem na to, celý nervózně odcházím k těm bednám, protože vím, že jsem vůbec nezbalen, nepřipraven na tu cestu. Říkám kočimu, aby mi je sundával a vybírám z toho, co potřebujem. A ona, tak jak ona tak vlastně jako zaraženě a na tebe kouká, zůstala tam s dvěma nevrživými pány, kteří nemají zrovna v lásce. A já jsem teďka rozčarován svým oblečením a cestou. Já z baťohu vytáhnu Sire Williame, já jsem věděl, že to takhle dopadne, a vytáhnu ti jeden ruksak. V životě jsem na vás neviděl nosit ruksak a dopřejte mi tady tenhle pohled, jak
šlechtic bude nosit ruksak. Otevřu ho, říkám, jak to tam všechno dostaneme. Fyzika je jasná. Nijak. Musíte si zvolit, abyste naplnili veškerou kapacitu toho ruksaku. Já si vezmu to nepromokavé oblečení na sebe. To je dobrý nápad, když jdeme do těch stok. A mezi tím, co to oni tam tohle řeší, mm-hmm. tak já budu chtít znemožnit Lady Kianu. No teda! Ano, ano, přesně tak. Ano. Ona na mě předtím, já na ní teď. Chtěl bych jí asi tak jako polichotit, tak aby byla, řekněme, zaražena tím, a jak je zaražena, tak si jako poodstoupí přímo do toho krásného jedného čehosi, co tam je, na zemi, a tím pádem, když bude blízko třeba Sira Williama, tak on ucítí ten odér těch stok právě, nebo těch doků tady, když to řeknu. Takže ten, že stoupne si to prostě do koblížince toho koně, jo? Jak fungují delegáti v dnešním světě? Dobrý den, dobrý den. Tady? Podělal jsem ho. Dobře. Vás nepozvu na svatbu. Protože ona nebude. To je božný. Jel jsi na to použil bot, předpokládám. No. Ale jo, je to skoro jak nějaké kouzlo. Ano, je to skoro jak nějaké kouzlo. Řekněme, že dám teďka obklopuje nepříjemný odér. A já se potně šile usmívám. Potom. Nechtěl jsi být skřítek náhodou? Ty máš úplně skřítkovské přednosti. Jako. Já se teda rychle převleču, spíš oblečuju si ty dlouhé gumáky, nebo velké gumáky, nebo něco podobného, co tam bylo, a nějaký plášť, který patří k tomu vybavení. Vezmu si do toho baťohu nějaké základní věci, vezmu si jednu tu pušku a jeden revolver, tak stejně revolver půjčím nebo dám svému příteli, který asi zbraň nevlastní. A to je asi všechno, co zbalím, možná nějaké jídlo nebo něco, co tam asi taky bylo, dám do baťohu a celý nervózní z toho, že si dávám, vůbec nevím, jak to mám na sebe dostat, ale dostanu to na sebe. Cítím se v tom, jak pionýr poprvé, jako. Můžu umřít, viděl jsem všechno. Ale nikomu to neříkejte, pane. Lady Kiana tam se opřela o jeden z těch dokových sloupů. A tak jako se tak jako pousmívá. Má z toho docela srandu. Jako vypadá, že má veselou náladu. Baví se i tím divadýlkem, co jí tam předvádíte. Lady Kiana, moc se nesmějte. Nezapomeňte, že musíte cestovat s náma. Vás usměch přejde. Když to bude složité, tak vás někde nechám ve stoka. To neuděláte. Jak jsem přišel... Nevím, tak chci dobře. Nebudu to vstupat teďka ještě. OK. Mm-hmm. Povídejte, Williame. Povídejte. Jak jsem přišel k té společnosti, asi panu Brownu, panu Chapmanovi, a je tam i Lady Kiana, jak tam jsou ty odéry různé, tak já už jsem je cítil samozřejmě předtím, teď je to ještě horší, tak přijdu k panu Brownovi, nakloním se a říkám, vy vážně tady v tomhletom smradu bydlíte v docích? Tomhle ne, tady to je takové, bydlím víc na kraji, nebo jinde, kde to tolik nesmrdí, ale to si zvyknete. To prostě... No, abych si asi nezvykl. To potom ignorujete, je to tu levné, když zaděláte okna... Ale když se zrovna neporcují ryby nebo velryba, tak je to v pohodě. Ježišmarja, to může být ještě horší jako, nebo? Jo! Když se zvedne takový, no, teď to je v pohodě. Příteli, víte co, já mám pár známých, možná bych vám sehnal nějaké lepší bydlení někde v nějaké lepší části Londýna. Je mi vás trochu líto tady přece v tomhletom bydlet nemusíte. Jo, Sire, pokud byste potřeboval, ozvěte se mi jako, určitě. Hele, jsem strašný bídak, ty doky jsou strašný, jako, takže jako fakt bych ocenil něco lepšího. Jo,
Jako tady fakt žít, to je prostě úplně to, to ne. Určitě se pak domluvíme, já, jak jsem to tady viděl teďka na vlastní oči, tak vás opravdu hluboce lituji, že musíte tohle snášet. Já to chápu, já to chápu. Že jo, pane Čepmene, že to je... Je to pod úroveň tady pana Brauna. Přesně, váš intelekt a vaše znalosti by měly být na přední stránce Times. A ne, jste tady ronit bahnem. Jestli ta Times bylo, to nevím. Erneste, kdyby to bylo bahno, tak jsem v 7. nebi. A se tak jako i Lady Kiana na vás koukne a říká jako, pánové, jste teda připraveni? Možná byste toho vosku měli asi poslat domů. Na věci, které neví, co přijde, se nedá připravit. Volám na něho. Už můžeš jet. Pošli. Všechny věci odvez zpátky a postarejte se o ně. Mm-hmm. Ty víš jak. Slyšíš takové trošičku mrmlání, jo, jakože... toho, co s tím jenom to a teď zase zpátky, jo, a to a praskne koní a zmizí za chvíli. Lady Kiana teda, jak vidí, že to, tak pánové, asi bychom mohli pomaličku vyrazit. Máme před náma dlouhou cestu, doufám, že jste dostatečně připraveni. No, teď jste mi všechnu moji přípravu vzala, tak nemohu říct, že jsem připraven, ale dělal jsem maximum. No, jak jsem říkala... Jak se říká, příteli, snaha se cení. Bude lepší, když budeme cestovat potichu. Je lepší být opatrný. Tak vás poprosím, pánové, následujte mě a nic se vám nestane. Takže pojďte za mnou. Otočí se... Až po vás, Sir William. Vejde do stínu a zmizí. Co děláte? Stojím před tím stínem a říkám, kde je? Minule... To bylo taky divný. Ty stojíš první, že? No. Já do něho drknu. Drkneš do něho, on narazí na tu zeď, nabije si nos, doslova. Ale Browne, co to má být, bože můj... Ty vole, tady někdo mi strčil nějak... Nos, a... Mě teče krev! A z pravé strany se jen tak... ozve. S náma ještě bude sranda. A teď jako, když se za tím hlasem ozvete, vidíte Lady Kianu, jak stojí asi o 15 metrů dál. A směje se ze vchodu do jednoho ze skladiš. Já ty feričany nesnáším normálně. Oni, dívejte se na... Pojďte se, pane Sir, já se fakt omlouvám, já jsem myslel, že budete první, který projde tady touhle branou a ona si s nás doslova vytírá. Tady, dovolte, dám kapesník, tady, prosím. Děkuji. Já vám to ošetřím, já jsem měl na vysoké první pomoc. No, to bude dobré, pojďme radši. Ne, já vám to fakt ošetřím, já jsem měl první pomoc. Ne, dobrý, děkuji. Pojďte, a vedem prostě Williama k té ženě. Jak přicházíme zpátky k ní, tak já už jako dám ten kapesník jako dolů jako, aby, a snažím se zase jako tvářit jako distingovaně. Jako, já přijdu k Kianě a já se tak jako na ní podívám zamračeně. Já vás varuju. Jestli budete dělat potíže, já to nahlásím na konzultát. Vztahy mezi britským impériem a Férií budou narušené, pokud se pokoušíte tady protrhávat tu tenkou linii. Ona tak jako na tebe koukne a dá ti ruku tak jako na ramene. Ale pane Brown, já jsem se chtěla trošku pobavit a rozvířit vody. Přeci jenom jste takový strašně napružení všichni. Teď nás čeká dobrodružství. Na to se musíte těšit. Abyste ještě... Mlčte a veďte nás, prosím. A já, protože jsem mírně zaslepený, říkám, pane Browne, nechte bejt, hlavně ať už se vydáme na cestu. Přece nevíme, jak ti sítové vlastně jako přemýšlí. A čím jiným, i když o tom pochybuji občas. Možná máte pravdu. Tak
tedy pojďme. Asi nejdříve budeme muset projít skrze tunely, kde automatoni kopou. No, nevím, co tam sice dělají, ale pro vás to bude asi nejsnažší cesta. A vede vás skrze to skladiště. Kopou vlak. Skrze schodiště dolů více do podzemí, kde opravdu první, co si všimnete, je takový štiplavý olejový odehr a je tam taková vysoká vlhkost. Jako sice jste u doku, ale tady je to takové jinak vlhké. Takové teplé, párovité. Jak v sauně. Jak? Ano. Téměř jako v sauně, ale ne až tak moc, jo? Jako jenom je to takový nás. Jo? A scházíte tady dolů a i vzadu slyšíte takové sučukání kovu o kámen, jak tam někdo kope, nějaké vrtání. Pan Brown poznává kovový... Máš moc dobře právě. Kovový zvuk točení koleček. A tak tedy vcházíte do tunelu. Pane Browne, mám takový dotaz. Je to, co si myslím? Jsme v budoucím tom vlaku podzemí? Ano. Metro se to bude nazývat. To je fenomenální. Tady podle mě nikdo z vyšší vrstvy ještě nebyl. A vidíte, jak si to užívá. Ne, tady právě za chodí to... ta nízká vrstva. No právě, myslím, že za ale to tohle je pokrok. Otázky budou všichni přestříhávat. Určitě ale na začátku, ale to je pokrok tohleto. Rozhodně. Metro je budoucnost. Testování v rámci... Co dostaneme za 100 let? To budeme testovat jenom mžíkem. Na měsíc! To můžete měsíc. Si rovnou, ozve se Lady Kiana. Kiano, já na ty vaše magie prostě nevěřím. Magie se nedá vědecky ale... dokázat. Nedáš ji zreplikovat, to se nedá. Ale dívejte se. To jsou... A běhne do stínu, objeví se ve stínu asi o 10 metrů dále. Teď je to tak snadné. A opět zmizí ve stínu, objeví se jinde. A takhle to udělá párkrát dokola. Vidíte, pánové, jak jednoduché na to, že žádné mektro nepotřebujeme. Já přijdu k Williamovi. Ona si z nás snad střílí z nás. Pane Čepene, vy to přece musíte nějak vysvětlit, jak to jako může udělat, když se to viděli, ne? Přece byla tam, no, teď já tam. Jsem to viděl. Umíte taky takové věci? Já umím všelijaké věci, ale tohle, no, takhle bych to... Ne. Myslíte, že to opravdu je magie? Já bych řekl, že to je víc než magie, to je podlost, pán. Ona si z nás střílí normálně a vysmívá se nám, ale... Vy jste trošku zaujatý, já mám pocit, ne? No, taky mám důvod. A jo, vy myslíte nám tu událost ještě, vy je to ještě, no, tak ano, to bylo nemilé, tomu rozumím. Co na ní vidí? Na kom? No. Já? Ne, já nikdo nikomu nic nevidím, to si špatně vysvětlujete. Jste jediné, který proti nic nemá. Ale ne, já ji taky nedůvěřuji. Ale pan William, sir William je ještě mladý, on to pochopí. No zas tak mladý nejsem, jako, už mám skoro 19, jo? No. Dívejte se, brzo přibude dokončený telegraf do Indie. Tam je spousta mladých indek. No a třeba s tím jako, nebo jak to myslíte? Tam si můžete vybírat, normálně jak v katalogu. Jako ženy? No Mod jasně. V Anglii je taky spousta krásných žen, proč bych posílal zprávy do Indie? No ale vemte si, jak byste vstoupil ve vašem hierarchickém žebříčku, kdybyste navázal vztahy s Indií, s nějakým bohatým Maharadžem. Ale můj otec tam normálně obchoduje taky, tak to není nic nového. A váš otec obchoduje všude, v Americe, v Indii.
Jak tak se no, bavíte, tak je to jeden poječník. Tak se najednou Kiena objeví za panem Brownem a jenom tak sykne. Žádná Indie. Nic takového. Radši mě pojďte následovat. Co máte proti Indii? Najednou jako fakt přeruší váš hovor, který jí trošičku není příjemný. Co má proti Indii? Pojďme radši, probereme to potom, ať se brzy dostaneme do té férie. Že ona nemá ráda Indii. No. Nevím, neptal jsem se jí. Chce jí řekne. Jde za ní, ano. Vy jste mluvil s panem Chapmanem, jo? Já? Nevím. No, vy jste mi říkal ty? Pardon. To on říká pořád. Já jsem se nechal urát. On je zvyklý přírodní. Na mě jsi to myslel. Rozumím. Tak teď máte Baťušek, jako, že... tak teoreticky... Jste vy máte taky Baťušek. Já vím, ale teď jste jako... trošku jako... níže. Ne, on se říct, že jsme všichni rovnocenní partneři této... Přesně tak. Samozřejmě. Jsme rovnocenní, to je samozřejmě jak... Trošku se zarazí a jo, dobře, tak pojďme radši už. Mm. A my asi tady s panem Brownem budeme chtít trochu postrkat tady syna Williama, tak jsem to tak pochopil, směrem tady ke Snišel Janě a doufám, že bude cítit ten odér, který ji obklopuje. Jo, určitě. Jdu a říkám, cítíte ten hrozivý smrad, co tady všude kolem je? Jo. To je snad celou dobu. Jakobych do něčeho šlápl, nebo co? A máte něco na botách? Ne. A já taky ne. Já taky ne. No to asi může být. Starý slova. Já jako gentleman to neřeknu, takže se omlouvám. Já si jako myslím, to... že by to mohl být někdo čtvrtý. Mm-hmm. Ano, v tu chvíli uslyšíte zapraskání koleček a v dálce už jde slyšet, i těma tunelama se rozblíhá takový pan Brown poznává zvuky obrovského parního stroje, který tak jako točí těma kolama. Pss, vypouští páru. Měli bychom zmizet. A prostě a točí, slyší i takový ten motor. Generátor, rotor. Jo? Noč. Slyšíš to jako jenom na jednom místě, jo, ale slyšíš to tak jako z dálky a jdete k tomu blíže. Automaty nemají údržbu. No. Jsem rád, že jsem s vámi, to ještě, že tomu tak rozumíte. Těch automatů tady si musí být hodně, že si kupuju takové. Jednou se stalo, pár měsíců zpátky, že jeden automaton popálil člověka. Nejspíš nehoda. Někteří lidé říkají v dokách, že se automatovní vzpouří, ale to je nesmysl. Automatovní nemají vlastní mysl. Prostě ten člověk tam musel stát a během toho, co stroj prováděl údržbu, tak na něj vypustil teplou páru skrz svoji hlavu. Stál, kde neměl. Takže pozor na to, nestojte u nich, jdete dojít k úhoně. Děkuji, dobrá informace, budu se držet dál. Mm-hmm. Takže pokračujeme nějakým směrem. Pokračujete dále, tunel je docela jednosměrný, není moc, jsou tam menší odbočky, ale Kiana vás vede tím hlavním tunelem. Jak jinak? Občas zmíníte i nějakého automatona, vypadá jak dělník, klasicky prostě dělník, i má na sobě i nějaký hadry, ale většinou byste to jako hadry ani neřekli, že to jsou, někteří jsou i úplně nazí, takže vidíte ty soukolí, jak ty kolečka, jak se točijou, jak jsou poplátovaní kovovými pláty, aby vypadaly trošku více lidsky. Ale tady jde vidět, že na těchto automatonech zrovna nedělali kvůli tomu, aby vypadaly hezky, ale spíše, aby fungovaly více efektivně. Takže hlavně pan Brown si všímá těch krumpáčů, mají krumpáče, mají nějaké vrtáky. Ty detaily. Jo, a prostě jde vidět, že jsou udělaný tak, aby hodně vydrželi. Jak tak procházíte dále, všímáte si, že ta pára je taková hustější. I teplejší. Opravdu už v tuhle chvíli by se to dalo přirovnávat k té sauně, jakou jste zmiňovali.
Kiana si tak jako vykračuje, občas se tak jako ovine kloboukem a prostě ale jde dále. A já nevidím. Opravdu fakt i brýle se zamlžou, pokud má někdo z vás brýle. Fakt teplo. A teď jenom tak jako slyšíte pss, jak vypouští se pára a před vámi se objevuje obrovský stroj. K tomu stroji přijde automaton, stoupne si, stroj otevře se, vystrčí něco jako konec šoubova, prostě. Automaton rozevře hrudník, se napojí na tu věc. Slyšíte soukoly, kolečka, jak se prostě otáčí. Něco jako když natáčíte hodiny, hodinky, když si natáčíte. Ale ten zvuk je mnohem hlasitější. Že to není jenom malinkatý hodinový stroj. Ten strojek je trošku větší. A tak se tak jako natáčí, natáčí. Jdete, jste u toho jako řekněme tomu na 10 metrů. Dneska mám ráda jednotku 10 metrů, takže všechno je 10 metrů. Na 10 metrů a pan Brown si všímá, že obdivuje velký, obrovský pální stroj. Dokonalost sama. A v tu chvíli se ta ruka, která natahovala toho autobatova, zasekne. Slyšíte skřípění. Jo? Tak se kolečka o sebe držou. A najednou slyšíte takový puknutý zvuk, jako plump. Jedno kolečko tak vylítne z těch otevřených dvířek. A točí se k vám, přistane před váma a z toho stroje se vypustí obrovská pára, která tam celou tu chodbu prostě zavalí. Utíkám. Utíkejte všichni, dělejte rychle. Utíkám taky. Neváhám. Pryč od toho velkého natahovací stroje. Utíkáte a ten stroj se za váma čím dál víc jako chrčí. Další kolečko. Počkej, ten stroj je na místě? Nebo on je na místě, jo. On je, má nad sebou má obrovský komín, který vede nad zem, jo. A tam je jenom natahovací stroj dole. Ty poznáš, že to vlastně slouží k natahování těch automatonů, kteří tady kopou. By nezmuseli nahoru, tak vytvořili vlastně, obrovský ty stroje pod zemí. No takže jedno kolečko, druhý kolečko, teď se to tam pálí, co děláte? Musíme utéct. Utíkáme. Musíme jít dál. Daleko. Schovat se někam. Za Kianu, kudy? Za roh. Ano, Lady Kianu, kudy? Co se děje? Buďte k něčemu a řekněte, kudy máme jít. Kudy? Jako, jestli chcete, můžeme to obejít tady a ukáže na jednu uličku, která vede. Běžím. Běžíte tou ulicí, za váma slyšíte obrovský praskot, další pára, vypouštění, nějaký výbuch tam dokonce i zaslechnete. A vy běžíte tou uličkou vedle. Jo, ano, ano. Kiela tak jako se to a se tak zmateně na vás dívá a no ale co s vámi? Vy nedokážete projít stíny. Tak se snaž. Jak stíny? Tomu taky nerozumím. No, nemáte magii jako já. Asi budem muset... Říkala jste, že pro nás najdete vhodnou cestu? Ano. To jste ji nenašla? No, měli jsme projít kolem toho stroje, ale... Ten stroj se aktuálně pokazil a jestli se k němu přiblížíme, tak nám ty kolečka useknou hlavu. Minimálně odejdeme s popáleninama. Tam je to neprostupné. Není nějaká jiná cesta? No, můžeme projít tady tudmi, ale nebude to tak pohodlná cesta. To vyjde už na stejno. To já zvládnu, říká. Ano, Sir William je ten nejlepší odvážný člověk na světě, kterého jsem potkal. On opravdu, co si řekne,
tak to zvládne. Ale pane Browne, ne. On mi, pan Sir William, mi tolikrát v životě pomohl. To je tak super člověk. To by měl slyšet můj otec. Proč jsi ho nevzal sebou? On o tom neví. No, to je pravda. Dobře, tak tedy, jestli nemáte... No, budeme muset tady projít, jenom je to cesta trošičku horšího rázu. Se tak na vás koukne. William si řekne, snad nebude nic horšího než tohle. No. No, pojďte tedy za mnou a teď vás vede do temnější části tunelu. Mám strach. Kde i světlo pomaličku ubývá, není tam toho světla moc. Ale ještě se dá. Bohužel tady tohle už opravdu smrdí ještě více jak stoka. Teď jak jste byli, tak tam bylo teplo, ale tady to doslova smrdí. Jo. Je to zatuchlina, je tam cítit splašky, močovina, všechno možné. A dokonce je i možná i rozklad. Něčeho živého, co nechcete vědět, co dříve bylo. Proč mi přijde, že Lady Kiana nás vede expedice smrdadu? Používám ten kapesník, co jsem dostal od pana Chapmana, abych si zakryl tvář a nebo dýchal ten smrad. A já si tam takhle... Já se proklínám, že jsem mu ho půjčil. Mm-hmm. Vytáhnu svůj a řeknu, tady máte, příteli. No, jako, co to je? A ona tak jako na vás koukne, jenom protočí oči. Piano, přestaň nás vrstu, mohle. Ne, pojďme, není to tady zrovna moc příjemné, hele. Můžete si vybrat, buď přes ten stroj, nebo tudma. Piano, jo. Já to zvládnu, v pohodě, můžeme jít. Dobře, tak pojďte, ale tady je taková úzká část, tady... To vypadá nějak zavaleně. Se tak koukne dopředu, opravdu vidíte, část je zavalená. Je tam jenom taková maličkatá škvírka. Je tam sutina, dřevo, s propadený trámy. Z jedné strany je stržená stěna. A je tam taková malá škvíra. Koukne na vás. Budeme se muset protáhnout. Ona tak jako vejde do stínu, počkám na vás na druhé straně, vejde do stínu, vyjde z druhé strany a kouká na vás. Je tam taková škvíra, možná se tam jeden člověk vejde, záleží. Proč mi přijde, že ona to má strašně jednoduché? Jak já vidím, že moji společníci se do toho nehrnou, tak přesto, že jsem myslel, že nepůjdu první, tak se na to podívám a říkám, sunám klobouk a zkusím se tam nějak... Spát je mi to strašně nepříjemné, moc se tam ničeho nechci dotknout, ať moc nejde teda, ale... Já vás teď tak šťouknu, pane. Ne, pane Browne, vydržte, já to zvládnu a zaseknu se o ten baťoch. Ježiš, ten baťoch! Takže ho tam ještě sundám ho, abych se proplazil. Sundejte si ty baťohy, ono to s nima nejde. Hodíš si na konflikt, protože tady... Bojuješ se skalou. Co? Nic. Moje sázka je, že se tam můžeš zaseknout a jak se tak jako zasekneš, tak spadneš do té stoky těch splašků na druhé straně, protože si nebudeš dávat pozor. A moje sázka je, že z toho potom velice elegantně vylezu a jako vyskočím jako tak, jak by asi Lady Kiana a mý společníci nečekali a bude to působit velmi elegantně. Takže budeš přehazovat dvojku. Já se musím podívat, jestli na to něco mám. Myslím si, že ne, ale... Jo, počkej, možná mám jednu. Aha. Já mám aspekt, já na to mám. To až můžu to když použít? Tak po hodu. Uh-huh. To je vždycky po hodu. Okay. Jo, promiň. Aha, okay. Takže si házím, jo? A jo, počkej, teď jdeme skill, vlastně, pardon. Tak zhledám ještě nějaký skill. Aha. Tam zrovna... No, Myslím si, že tady William zrovna nemá úplně zrovna nejlepší výhodky. Ale můžeš to prknout kecat.
To nevím, jestli bude skromna interagovat, tak házím. Jo. Proti dvojce, jo? No tak, teď budete mít dobře, mám nulu. Chceš to tak nechat? Ne. Já jsem si myslela. Já použiju aspekt, který já na to mám, protože jsem věděl, že ho bude potřeba, protože tady žádné skilly nemám. A opravdu to bude tak, že chvilkama to vypadalo, že do toho jako sletím, ale udělal jsem takový polokotrmelec, až jsem se sám překvapil a postavil jsem se na nohy a elegantně nasadil zase zpátky baťoch a řekl, můžete, pánové. Tady je, že přeházuješ nebo přetáčíš kostku. Jo. Co mám minus, přetočím na jedničku, na dvojku, na plusko, tak mám dva plusy a si říká dva, tak to stačí. Tak jsem to myslel. To neřekl, ale mělo by to být. Ale všichni na tebe koukají, Lady Kiana, jako docela obdivně na tebe koukne. A říká, dokonce i ti tak jako trošku, bravo, Sire Williame, vy jste docela akrobatický kus. To ne, ale snažím se posilovat, pracovat na svém fyzičce. Jde vidět, že Laťka obdivu trošičku stoupla. No, to jsem velmi rád. Co ostatní dva pánové? Jsem na vás zvědav. Jak moc... Pane Browne, jak moc malá je ta díra? Tak jako... lehká... Takhle. Jak vypadáš? Jakože... Já když se podívám okolo, tam je nějaká jako díra pode mnou? Nějaké prkno? Ne, to je prostě... Máš. Chodba. Chodbička. Jo. Prostě průrva. Když se podívám tak jako okolo. Kamená zeď. Kdybych ji chtěl trošku zvětšit, jak moc hrozí, že to zavalím? Záleží. Jako pokud bys chtěl tohle zkusit, moje sázka je, že se za vámi tunel zavalí a možná přivoláte nechtěnou pozornost. Protože uděláte takovej brajgl, který... Žádná šance na úspěch, jdem na to. Já jsem v tom dobrý, jaká je obtížnost? Co je tvoje sázka? Moje sázka je, že pečlivě nastražím na výbušniny, které jsou nestabilní ještě, takže musím s nimi opravdu opatrně. A se správně vypočítanýma a správně uloženýma nástrojma zkusím udělat o trošku větší díru, tak, aby se to nezhroutilo a já, anebo pán Chapman, mohli procházet tam a zpátky bezpečně. Samozřejmě i Sir William a Kiana. Jo, takže to chceš nechat průchozí, zvětšit díru. A moje sázka je, že se to celý zhroutí. Možná jeden z vás zůstane pod sutinama a necháme to takhle zatím. V pohodě, to jsem schopný obětovat. Já mám chemii plus 3. Jeden z vás, pak si hodím na to kdo. Takže jaká je obtížnost? Má si trojku. Tady to budeš mít těžší, protože je to docela nestabilní. Tak jim bych řekl. Tři. Tak si to popiš. Krásně jsem tam dal ty lahvičky toho glycerinu, nitroglycerinu. A prostě jsem to tuk a pak jenom plesk jsem to zapalil, tak jsem tam prostě jsem dal čepe na trošičku stranou. Teď to poukne, pánové, a to celé explodovalo a jenom úplně dým všude, rozletěly se šutry a jen jak popadal ten popílek na zem. Tak je tam taková krásná větší díra. Můžeme. Nemusíme skákat. Můžeme snad to projít. Nemusíme si to dávat ani baťušek. Já se trošku zlobím a říkám, pane Browne, to jste nemohl udělat předtím, já jsem... A pak už nic řeknu. Mohl. Ale... Vy jste byl rychlejší, Sire William. Přesně tak. Já přemýšlím pomalu. Lady Kiana se tak jako na to koukne. Pozvedne tak jako jedno to oči tázavě. A docela zajímavé schopnosti máte, pane Browne. Jenom pozor, děkuji. Nemusí se vám to příště povést. Je to tady docela nestabilní, radši to už nikdy nedělejte. Chcete říct,
že vaše magie je zcela bezpečná a nikdy se nemůže vymknout kontrole? Ano. Je to jako vzduch, který dýcháme. Je to jako krev, která nám teče v žilách. Magie je prostě... Jak dýchám? Magie nemůže být neomylná. Může se vám někdy pokazit. Někdy se vám nemusí přece povést. To si myslíte vy? Čepenej. Mhm. Takže všechno? Jo. Myslím, že chceš něco dodat, ale jako... Ne, já se s ním nebavím. Jak chceš. Jdete tedy dále. Procházíte. Já jsem vám to nedala. Aha. Ha. Tomhle se nebude vidět. A procházíte tedy podzemníma stokama tentokrát. Nejste v tunelech, kde automatoti razí svoje tunely, ale tady už jste trošičku někde jinde. Procházíte a záleží. Pane Browne, chtěl byste budík za to, že byste zjistil něco více o své dílně a proč vás chtěli vykrást? Ano, chci body. Jsem schopen přijmout tuto sázku. Jseš schopen přijmout tuto sázku? V tu chvíli, jak pan Brown zaslechne skřehotání, takové podobné tomu, které zaslechl ve své dílně, a jenom tak jako i z těch tunelů slyšíte několik nohou, jak se k vám blíží. Zezadu? Co? Zezadu? Ze všech stran. Zezadu, zepředu. Hemčí se to tam a blíží se to k vám. Pánové, vytáhnete zbraně. Mám dojem, že tady jde něco, co už jsem potkal. Vytáhnu revolver. Lady Kianos, tak na vás otočí. Pane Browne, co s tím máte společného? S čím? No já se ptám vás. S čím? Evidentně nás někdo obklopuje. Vytáhněte si meč. Opravdu si všímáš, že u boku má kort a výkup. Nečekal jsem, že má něco vymoženější než meč. Pánové, myslím, že máme problém. Cupitání nožiček je blíže. A jenom z tak dálky slyšíte. To je ten! To je ten, co postřelil Jakea! Poznávám ho podle popisu! Jakého popisu? Jako vozva, teď pak opravdu vidíte i z tmy tunelu, jak několik párů očí vás sleduje, rozsvěcuje se, začínají vás obklopovat skřeti. A jsou všude. Je jich tak možná 20 skřetů. Já kolik vás... To je ten postřel Jakea! Vy jste zdvojí! Co teď? Je jich víc. To jsou ty kamarádi toho lupiče, to nebral ne? To skřeta, jak jste říkal? Ano. Oni nikdy nejsou sami. Nikdy. Dovolte, pánové, abych nás představil. Mé jméno je Ernest Chapman a jsme tu na velice důležité diplomatické misi. Radím vám, abyste nám ustoupili z cesty, jinak máte co dočinění s férijským i anglickým lidem. Přesně tak, jak říká pan Chapman, nezahrávejte si s britským impériem, protože stanete před soudem za nejvyšších a nejpřísnějších trestů za napadení diplomatu. Postřelili Jakea! Co tak vozve? Nikoho jsme vám nepostřelili! Ten váš tam, ten,
Jeden z nich ukáže tím svým skřetím prstem koštěným s dlouhým nechtem ukáže na pana Brauna. Jestli ukazuje na mě prstem? Ano. Já mám tu svoji pušku připravenou. Tak já ji vytáhnu na ní. Dej ten prst dolů. A ty nic! Vy dejte svoje zbraně dolů! Vy jste mi... My máme opakovací zbraně. Myslím si, že i kdyby vás bylo mnohem víc, nemáte šanci. A umíme s nimi dobře zacházet. Lady Kiela tak jako se koukne na vás, koukne se na to, na ty skřety a jenom tak jako řekne, já bych byla opatrná, z nich cítím i část magie. Možná by nebylo dobré je dráždit. A jeden z nich se ozval, poslouchejte tu vaši dámu, jestli chcete přežít, dejte nám všechno, co se máte. Já většinu věcí nechal pryč, nic skoro nemáme. Co byste po nás chtěli? Ten jeden tak jako zavětří a se jiný zapazil. Mají něco, cítím jídlo. Vykradli jste mi barák, nic si nezasloužíte. Ale ten jeden z vás má jídlo. To jako? Ty klobásy, co jste si nabalil. Já vám jídlo dám samozřejmě. Nedělají mi ústupky, Sire William. Nemůžeme se zdržovat tady s nějakou chátrou. Musíme jít někam na pryč tady z těchto míst a oni nás tu zdržují. Jestli chtějí to jídlo, podívám se na Lady Kianu. Nevěřím, že... Podívám se na Lady Kianu a řeknu, tam určitě kam jdeme, bude jídla dostatek, myslím si, že to nebude potřeba mít u sebe, že jo. A vytahuju to z toho baťohu a dávám jim to. Je možný dávám to tam si někam. Tam i něco nalovit, tak jako. No, vidíte. A dávám to tam. A ty jak to tak jako dáváš, tak takový dva malinká, ty jako menší skřeti než všichni ostatní, hodně vyhublí, hladoví. Jídlo, my chtít jídlo. A tak se začnou sápat po tom tvým baťu. Ne, jsem to vytáhl, to baťu, tak jo. Jo, tak jsi to vytáhl. To, někam vytáhl jsem to a klidně jim to dám. Jídlo, a mít něco i k pítí. Tady máte kódu. Myslím si. Hobit z plášky. Mi cítit jiné pítí. No to jako nerozit. Placat půl syra Williama, ty nedostanete. Porouším svůj holí. Jako syra William, takovou věc určitě ve féry nemají. Já jsem dostal nápad. Ano, poslouchám, pane Browne. Pojďme opět. Je jí trošku moc, ne? Myslím si, že jich mám. Nemám sebou. Já mám dojem, že jim bude stačit trochu. Podívám se na své společníky. Jestli s tím opravdu oba dva souhlasí, že mám odevzdat jedinou brandy, kterou sebou mám? Nikdy, Sir William. Jsem téhož názoru. Bez brandy jsou. Jsem při vás. Pravda, že už je půlka vypitá, ale... Bez brandy se obejdeme, ale ten pocit vidět opilé skřety, to se nezapomíná. To vidíte každý den. No, nekažte mi radost. Já vím. S takovou nechutí nejdřív tu flašku chci položit k tomu jídlu a pak se zastáhnu vrát zpátky. Zase se podívám na své společníky a říkám, ano. Počkejte si, já mám bezvadný nápad. Zaštrchám ve svém batohu a vytáhnu svoji láhev, ve kterém vypadá něco jako rum. Ve skutečnosti je to černý čaj, jo? A používám svůj aspekt švindlíře. Jestli to chcete, tak si protojete a hodím to opačným směrem, aby se potom začali sápat. My bychom měli cestu volnou, abychom mohli utíct. Mm-hmm. Já tu čutorku chovám zpátky a dělám, že ji máme a... Že jsme ji hodili pryč a snažíme se teda někam přesunout. A říkáme, už můžeme jít, pojďme. A,
Oni tak jako vždy to ne. Ale když to máš bluňky někam do těch splašek tam, že jo? Oni doslova jako běhají přes sebe, prostě sápou se. Teď jeden tam skáče před druhého, teď to, a ten, ti jedni tam už zkusují tu klobásku a teď to je dobré, mňamňamňamí. Jo, a teď prostě se tam přes sebou sápou, takže se vám jako jedna skulinka otevře, kterou byste mohli teoreticky. To chceme. Bytě běžíme pryč asi, no. Jano, běžte. Rychle. Jestli to teda umíte a nepotřebujete k tomu magii. Já? Zase běhne do stínu a objeví se tam o několik metrů dále. Pane Browne, já myslím, že bychom ji neměli tolik provokovat. Asi něco na tom bude, že něco umí. A teď se tak jako opře, tak jako se tak jako dá ty ruce a tak posmíš jako, tak pojďte. Tak pojďme, kurně. A za váma začíná taková zrvačka o ty kusy jídla, co jste jim tam nechali, o to láhev, kterou pan Čirme má dobře zajištěnou, jo. Když ten jeden je tam takovou hlapačma šupama. Jo, než se do ní dostane, tak to prostě trvá. A takže jako oni se tam jeden přes druhým prostě sápou po tom jídla, tak zůstávají za vámi. Takže pokračujete dále. Dodám jenom dobrá práce, pane Čepane. Ale jsme bez Earl Grey. Oh, ale aspoň zbylá kapka. To mě schytá jedinou útěchu. Další cesta je už relativně klidnější. Dostáváte se ještě do více potemnělejších částí tunelu. Ty splašky, které jste vlastně tím kanálem, kolem kterého jste šli, tak oni mířili doprava, vy jste šli doleva tunelem, takže už jste dokonce i bez splašků. Konečně. Tak, jdete. Očas krysa vám proběhne kolem nohou. Ježišmarja, obrovský potkan, jo, to prostě proběhl. Macek. Králík, ne? Lady Kiana, tak jako, jestli vám chybí jídlo, tady vám jedno proběhlo. Kiano, prosím vás. My jsme... Pohry stranou, ještě jsme na dosah těch lumpů tam vzadu. Jo, musíme táhnout za jeden splašek. Nebojte, tahle čas už je bez splašků. Teď budeme mít docela vycházkovou chvilku. A tak se dá do takového svižného kroku. A jde si a pobrukuje si nějakou píseň do kroku. Já tak přemýšlím, následujeme, že pokud jako jdou nějaký diplomati do férie, tak tam přijdu docela dost smradlavý, ne? Pane Browne, nejdete cestou... Ne. Normální. Neskoušejte to říct. A my jsme mohli jako jít nějakou normální cestou? Tahle je nejblíž k našemu cíli, odsud se tam dostaneme tak za 2 dny. Ale jiné cesty... Moment. Můžeme klidně tady projít kousek tady. Ano, myslím, tou chodbou bych mohla otevřít portál, přes který za jeden den dostaneme i do Indie, ale to by nám nepomohlo. Ale... No, v Indii tam nepotřebujeme nic, no. Ale tam prý mají dobré jídlo. Pane Browne, vy máte něco s tou Indií. Mě ta země fascinuje. Já doufám, že vás takhle bude fascinovat i naše série. A tak to řekne tak úplně láskyplně to slovo. Pojďme radši do ty série. Máme nějaký úkol. Ještě, pojďme. Svišně do kroku jdeme dál. Jdeme s tokou do férie. A tak si jako jen tak jako popěvujete. A... Jdete si takhle, vaši asi hodinku.
Už ani nevíte, kolik je hodin, přijde vám to trošku nekonečné. Nejste zvyklí tak dlouho chodit. Mě už bolí nohy. Mě už prostě bolí nohy. Nabídl bych, že bychom si udělali zastávku na svačinko, ale jídlo nám sežrali oni, no, takže bohužel. Ale na brandy možná aspoň. No, to bychom si mohli dát. Lady Keanu, malý moment, my si musíme něco vyřídit. Gentlemanskou 5minutovou pauzičku na brandy, na pauzičku, na vydýchání. Panové, na zdraví. Chcete nějaké občerstvení? Když už jste jako takový... Prosil bych. Vy toho pak a lidi jako moc nevytaží. Abyste jako kdo? Celou noc jsem nespal. Já jsem síté. Vy jako nejste lidi, jo. A my jsme něco lepšího. To abych na vás provedl anatomii. Anatomii? No nevím, jestli by se to všem tady líbilo. V rámci vědy se vám to nemusí líbit. Ať to je pan Brown myslel jakkoliv. Jako k panu Williamu, k Siru Williamu. Lekl zase, no, že jsou tady nějaký divný mravy. No, to jsou ty dolnické. No, to jsou ty stoky, které já chápu. No, rozumím tomu. Jsou ty keci z doku, takzvaně. Co prosím? To je odborný termín. Co jste chtěl teda říct? Co jste chtěl říct? Už radši něco mohla by nás slyšet. Dobře. Napijem se a hned. Vyřídilka byla výborná. My jsme v pohodě, svačinu nepotřebujeme. Když tak za hodinku třeba. Ale proč si nemůžeme dát rovno svačinku? Dobře, nám ji sežrali. Ale však paní Tiana řekala, že má prý u sebe jídlo. Já bych rád ochutnal férijské jídlo. Možná na ty zemi je aspoň něco dobrého. No, já nevím, ale neříkala, že si máme něco tady ulovit a to si ne, myslím, že není ulovit. Ne, já nebudu žrat potkany. Já nevím, ale všechno tady začíná mít tu divnou pachuť. To jídlo by tím určitě nasáklo. Pojďme. Mně by se tady rozhodně dobře nejedlo, asi bych z toho měl nějaké žaludeční problémy. No. Doktor by vás diagnostikoval hodně dlouho. No, to takže jdete dál. My máme dva. Z nechuti odcházím hladovej dál. A jdeme teprve dvě hodinky nebo tři. A co já jim furt? No já taky, ale tady v tomhle prostředí se nedá jíst. Nemám ani chuť. Já přemýšlím hlavou, Sir William. Já přemýšlím hlavou. To je náročný. Jo, tak a rukama. To, vy jste... Určitě. Jo, vědci potřebují asi hodně jíst. No. Přesně. Tak tedy můžeme pokračovat i dále? Ptá se Lady. Ano, jsme připraveni, Lady. Tak pojďte, už to není daleko. A zase si začne pobrukovat a svěšným takovým veselým krokem si jde. Evidentně si nevšímá toho, že je ve stokách, jo, ale jde si tak jako vycházkovou chůzí, tak jak celou dobu. No také je podezření, že to je normální vzhled k férie. A po chvíli, opravdu jako po dalších 20 minutách, si všímáte, že i vzduch se trošičku změní. Konečně si ano, pach kanálu pomaličku vymizává. Je takový čerstvější. Takový cítíte, jako byste, když procházíte lesem. Takový vzduch čerstvý. Je to taková energetická facka. Ano, doslova. Oproti tomu, jak jste procházeli doteďka, tak je ten rozdíl hodně cítit. A zepředu slyšíte i tekoucí vodu. A občas si všímáte na té chodbě trstů trávy. Pak jako trávy. Ano, trávy. Kapradina, tráva, nějaký, všímáte si, pampelišek, jo, prostě fakt jako trsy trávy. To, co byste tady nečekali. To ne, no. A jak tak jdete dále, tak tady to, ty rostliny, jich víc a víc. Je to takové hodně zarostlé a
Všímáte si, že opravdu i po stěnách se, nebo u stěn, rostou hlohové keře. Je keř s pichlavými listy, vypadá trochu jako šípek, ale šípek to není, má to menší červené bobulky. Pro pana Brauna. Já nejsem biolog. No já vím. Já taky nevím. Já tam šlechtic. Všimáte si, že prostě tady ta část začíná být čím dál více zarostlá. A Kiena tak na to koukne, tou rukou tak jako pohladí ten jeden keř a řekne, už jsme opravdu blízko do Férie, jsme tu blízko do Férie. A je fakt jako úplně napitá energie, jo? Prostě taková hodně veselá. Vyskakuje si a jdete teda dále. Jak to procházíte, celý ten tunel se najednou zvětšuje a vstupujete do velké místnosti. Cítíte čerstvou vodu a před vámi z vrchu dokonce i prosvítává světlo a před vámi jde vidět takový malý strážní domek. Strážní domek? Mm-hmm. Už je to lepší, pane Braune, víte, ten vzduch. Pane, je takový lesní. Ale sice tady ještě trochu furt něco cítím, ale jinak je to dobrý. No, já bych věděl, kdo to je, ale nebudeme zmiňovat. Časem už to docela i opadalo, víš? OK. To už bych řekla, že jako... Asi jo. Myslím, že 3 hodiny ten odér fakt nevydrží. Škoda. Já měl za to, že to je docela... Oni by si přáli, aby to vydrželo celý život. No. Oni jo. Takže takhle vcházíte do této obrovské zarostlé místnosti. Vidíte břečtěny, hlohové keře. Všude to roste, je to takové čerstvé. Na to, že tady tak málo světla, je tam vidět jenom ten úzký sloup světla před tou strážnicí. Nebo tím malým domkem. A nikde je jako jiné světlo tady není. A tak jdete dál a ona, Kiana, tak chviličku tady počkejte, já si něco vyřídím. Tak klepne na dveře té strážnice a pomalu a otevře dveře a zmizí vevnitř. Šla. No, asi vyřídí razítka. Řeknu logicky. Trajnice tady ta budka? To nevím, ale tak přece nás doprovází, nenechá nás tady jenom stát. Vyčkáme chvíli, lady zajistí vše potřebné a zanedlouho se k nám pro nás vrátí. No jestli takhle vypadá hraniční kontrola, tak to vypadá docela dost vtipně. O chvíli se teda Lady Kiana vrátí a... pojďte tedy, pánové, za mnou. Jenom vás poprosím o této cestě, nikdy nikomu neříkejte. Jinak budeme nuceni ji uzavřít. O, můžete se na mě spolehnout. Pokud dám své slovo gentlemana, tak nikomu ani muk. Koukne na ty dva. Jo. Mlčím jako hrob. To je vaše úplně říše. Zatím mě nezaujala, takhle to řeknu. Možná změním názor. Nemám důvod říkat, ale Lady Kiano, ono to je jak někomu doporučit cestu do Skotska. Proč bych to dělal? Dobře, tedy. Pojďte tedy za mnou, ale poprosím vás, nikdy nikomu nic neříkejte. To mám jako mlčet celou cestu? Ne, o téhle cestě, ne. Jo, jasně, to. Pane Braune, trošičku, asi už jste hodně unavený. Plašky mi zatmavujou mozek. No tak pojďte tedy dovnitř, otevřete dveře a vstupujete do malého opravdu strážního domku, kde stojí 2 stráže. Podle zjevu jasní síte, jo, mají ostré rysy a dokonce i paroží na hlavě a i
ty rysy v té tváři nemají tak moc lidské, mají je jinak tvarované, víc jinak profilovaný nos a opravdu na první pohled byste poznali, že to nejsou lidé. Evidentně tady nemají potřebu před vámi skrývat svoji pravou podobu. A dokonce i ten jeden tak jako klap, se tak kopítkem ťuká do země. Když se všimnete, tak spodní polovinu těla má takové lupaté nohy s kopitama na koncích. A ten jeden z nich opravdu vypadá jak faun z nějakých bájí. Faun či ďábel? Faun. Mm-hmm. A tady George a Edward mi říkali, že se naštěstí nic zvláštního posledních 20 dní nestalo, ale... A 21. den ano? Ano, je to 22 dní, co původní dva strážce tady našli mrtvé. A to nám říkáte až teď? Nebyl důvod vám to říkat. Aha, takže my jako nejsme na jedné lodi, jo? Proč myslíte? No, já nevím, jak vy, pánové, ale mohlo se rozjet nějaké vyšetřování nebo něco. Ale my vyšetřování vedeme. A teď jsme tady kvůli toho, pane Browne, zapomněl jste, z jakého důvodu jsme sem přišli? To může všechno souviset. No, přišli jsme kvůli ztraceným ženám a jdeme přece za tím divným panovníkem ve féry, který odmítá vylez z baráku. Pamatuje. Jo, určitě. Ale možná se tady odhrálo něco, co s naším příběhem nebo naším případem souvisí. Jako, kdo by se chtěl vloupat do ferie? Jakože nějaká spoura? Nějaký průnik? Vypadá to zajímavě. Zvláštně. To rozhodně. Nemo. Ten čas tak nějak sedí, pokud správně počítám, k prvnímu únosu. Ano. Nejsem si úplně jistý, ale... Plus minus asi ano. Proč vy nechcete být Sir William tak nějakej vědec? Nevypadáte úplně hloupě. No, vždycky mě fascinovaly tyhle věci, ale víte, ono, když dojde k potom k nějakým těm vzorcům a chemikáliím, tak si nejsem moc jistý, jestli bych byl tak dobrý jako vy. A přece jenom já můžu dělat jiné věci. Máte jednu věc, kterou já nemám. Jakou? Peníze. No tak pod nosem si řeknu, no to je mého tatínka, ještě nejsou moje. No, samozřejmě máte pravdu, ale... peníze nejsou všechno. Dejme tomu. A pánové, můžeme tedy pokračovat? Jo, samozřejmě, lady. My jsme tady vedli jenom takový zbytečný rozhovor. Dobře, jak je tedy libo. Tak tedy pojďte tady dále. Všimáte si, že na druhé straně jsou opět dveře. A Lady Kianova prostě otevře a projde dál. Tak. Si jdeme za ní. Následujete? No, rozhodně otevřu dveře a projdu taky dál. Procházíte dál a... úplně vás oslepí zářící slunce. Ze začátku nic nevidíte. Slyšíte tekoucí vodu. Čistou? Ano. A cítíte opět ještě čerstvější les. A slyšíte ptáky, jak tam prospěvují, jak lítají okolo. A i nějaké zvíře tam možná kolem vás právě proběhlo. A jak to tam přesně vypadá, to si ukážeme příště.